Třinečtí oceláři oslavili 50. utkání v play-off ve Verk aréně vysokým vítězstvím nad Spartou. Pane Varaďo, vy jste k narozeninám, které dnes slavíte, mimochodem všechno nejlepší. K minulém roce dostal extraligový titul. Dnes je to v uvozovkách jenom matchball, ale i ten se počítá. Samozřejmě si toho velmi vážím, jakoby byl to těžký zápas. Jo. Samozřejmě to stálo spoustu sil, ale já jsem věřil, že to kluci dneska dají. Z vašeho týmu čišela po většinu zápasu obrovská energie. Prozraďte, co jste udělal s hráči od doby, kdy jste v sobotu večer nasedli v Praze do autobusu? No, samozřejmě ta cesta zpátky byla spletitá, ale prostě kluci se vyspali, počali jsme něco, jsme si ukázali a řekli k tomu. A já se snažil ten tým naladit na tu vítěznou notu a cítil jsem v nich, že věří. Velmi výrazná změna v sestavě, rozdělení Martina Růžičky a Petra Vrány. Měl to být impuls spíš pro tyhle dva hráče, anebo pro tým? Tak Martin se nám dlouhodobě trápil v tom play-off, přece jenom to nebylo ono a musím říct, že to nějakým způsobem okořenilo oba dva ty útoky, jak Petra, tak Marciho. Myslím si, že odehráli velmi skvělý, velmi dobrý zápas a určitě se nám jejich projev líbil. Jak se poslouchá historická statistika, že kdo vyhraje páté finále, dojde si pro titul? Já jsem říkal před začátkem, jo, série bude dlouhá, ona je dlouhá, ale ten konec se blíží a my jsme k tomu udělali velký krok dneska. No a v sobotu to bude jak, sejdeme se tady ve Verk aréně nebo půjdeme pálit někam čarodějnice? To je ve čtvrtek, jo, ty čarodějnice, nebo? Čarodějnice jsou až v sobotu, ve čtvrtek máte šesté finále. Aha, takže my bychom chtěli vyhrát už ve čtvrtek. Takže pálit čarodějnice v sobotu. No, dá se tomu tak říct, jako dresy ne, ale určitě bychom chtěli tuhletu sérii uzavřít. Děkuji vám za rozhovor. Jo, taky, no, děkuji.